Fotbal pro mě znamená si už teď celoživotní lásku a prakticky teď už jsem to přehodil na mladýho a doufám, že bude pokračovat. Němu mě přivedl můj otec, který kdysi hrával do Rostaneckou ligu, pak se dostal do kádru Pardubic, který v tu dobu nahrálo první ligu. To byly moje první jako začátky, kde mě přivedl na tohle hřiště táta. V těch mládežnických kategoriích spíš jsem hrával útočníka a hrál, když jsem potom přestoupil tady odsud do Slavie, tak dá se říct, že pravidelně jsem vyhrával nejlepšího střelce a pak se to někde zadrhlo. Všechno mělo svůj řád tenkrát, ale já jsem prakticky v žákách, jsme s klukama, co s náma nebo se mnou hráli, tak jsme vyhrávali veškeré soutěže od největších turnajů tady v Čechách. Dá se říct, že jsme měli i výsledky, když jsme se občas podívali ven. No a přišlo to tak nějak postupně, ze starších žáků jsem šel do ligy, do Rostenecký tenkrát, tam už jsem zůstal, pak už jsem jenom šel nahoru. Vzpomínám si, dá se říct, že můj první ligový byl ještě ve federální lize proti Vítkovicím. Na to si ty byli tenkrát v laufu, takže musím říct, proti mě mára trval, že já jako nováček hrál jsem s klukama, kterými jsem se díval na televizi, nebo jsem je viděl jenom, když kolem nás prošli na tréninku. Jako bylo to pro mě velmi těžký, ale byl to velký zážitek. Já si myslím, že to byl gól na Bohemce za Viktorku. Vzpomínám na něj, já jich moc nedal, takže na každý gól vzpomínám dobrý. Akorát si pamatuju, že to byl gól z rohu, asi že jsem naběhl na první tyč a pak rána do hlavy a pak už jsem se jenom radoval. Pak v českým poháru Martinu Vajňakovi, to se nějak vyvážel balón, na velkém vápně jsme si to vyměnili s Pavlem Verbířem, mám dojem, on mi to z první vrátil a já, dá se říct, na dlouhou nohu jsem to trefil a ani jeden jsme podle mě ho nečekali, že budu střílet, protože já už bych to asi nedoběhl a pad z toho gól. Byla velká euforie. Každý ten tým měl svoje kouzlo, na Slavě mi uvedla do velkého fotbalu, dala mi možnost hrát poháry s kvalitníma soupeřema. Viktorka Žižkov mi dala tu šanci hrát pravidelně ligu a na konci povedlo se nám jednou zahrát si pohár. A Teplice to už byl můj takový, jako dá se říct, do fotbalového důchodu. Dali mu tu šanci do 34 let a zažil jsem tam krásné věci, co se týká party. Že? Já do dneška s Karlem Radou držu kontakty, s Horvým se vídáme, tyhle ty věci a prostě já nemůžu říct, že někde mi bylo líp a někde.